Jeden z mýtů, který se sice netýká přímo Bílé hory, ale stavovského povstání, je představa o tom, že při pražské defenestraci 23. května roku 1618 spadli ti defenestrovaní Martinic, Lavata a Fabricius na nějaké smetiště a tím si zachránili život. To je něco, co je v českém historickém vědomí poměrně silné. Ta představa o pádu na smetiště se konec konců objevuje i ve velmi populární hře Blaník divadla Járy Cimrmana, kde se přímo hovoří o tom, že ti defenestrovaní byli zachráněni v důsledku skartace státních dokumentů na smetiště pod okny České kanceláře. Není tomu tak. Pod okny České kanceláře žádné smetiště nebylo. S nejvyšší pravděpodobností tam nebyl ani nějaký porost nebo malé stromky, které by zmírnily ten pád. Jak to bylo ve skutečnosti? Je to dodnes otázka, nicméně nejpravděpodobnější se jeví teorie soudního lékaře, profesora Tesaře ze 70. let 20. století. On přišel s tím, že pod okny České kanceláře byl oproti dnešnímu stavu poměrně prudký svah a že ti defenestrovaní vlastně se po tomto svahu svezli nebo skutáleli a tím pádem, že vlastně ta energie nebyla přímo zastavená a nepoškodilo je to. Nicméně nás také může zajímat, kde se vzala ta teze o tom smetišti. Českým stavům se ta defenestrace v podstatě nepovedla. On to byl průšvih, protože ti defenestrovaní přežili. Dva z nich dokonce bez nějaké větší újmy, třetí Slavata se zranil, ale o římsu okna z něhož byl vyhozen. Čili objevuje se snaha nějakým způsobem ty defenestrované zesměšnit. Ono to říká vlastně ano, stavové jaksi je nezabili, ale jenom proto, že spadli na to smetiště. Ovšem i katolická strana měla svůj pohled, tentokrát nadpřirozený, kde se snažila vysvětlit, že vlastně při tom pádu Slavatovi, Martinicovi a Fabriciovi pomohla Panna Maria, že pomocí andělů byli vlastně jemně sneseni, což podle legendy měla pozorovat nějaká žena přímo z pražského kamenného, tedy dnes Karlova mostu.